Od 20. července začne být žebrání na celém území Chebu postižitelné. Novela městské vyhlášky k zabezpečení místních záležitostí veřejného pořádku, kterou na svém posledním zasedání schválilo zastupitelstvo, totiž od tohoto data zakazuje provádění jakékoliv formy žebrání. Vedení města si je vědomo toho, že vymáhání pokut od žebrajících bezdomovců bude prakticky bezpředmětné, ale městská policie by alespoň mohla dostat účinný nástroj k vytlačování těchto lidí z veřejných míst. Ale já si myslím, že to nebude obtížné, záleží přece na tom, jestli je někdo přichycen příčinou. Policie teď bude mít možnost prokazovat, že opravdu koná. Novela vyhlášky od stejného data zakazuje rovněž prodávat, podávat a konzumovat alkoholické nápoje na vyjmenovaných veřejných prostranstvích. Těmi jsou náměstí Krále Jiřího a doktorky Milady Horákové před vlakovým nádražím, třída Svobody, městské sady, sady míru a parkoviště a prostranství u obchodních domů a supermarketů. Výjimky existují jenom v momentě, kdy akce je pořádána nějakou organizací, je dopředu ohlášená a samozřejmě vždycky dbáme na to, aby byl zachován pořádek. To znamená, že ani výjimky neexistují na to, aby se opilí občané pohybovali volně po městě. Zákaz prodeje a konzumování alkoholických nápojů se nevztahuje také na obchody, restaurace a podobné provozovny, respektive na jejich sezónní předzahrádky.